Ahoj, já jsem Vojta Kotek a mám velkou radost, že vás můžu přivítat u nového svěžího pořadu, který si pro vás připravila fantastická televize Nova, ty vole. Mám radost, že můžu být prvním hostem tohoto náramně bezvadného pořadu. Mladí a talentovaní tvůrci si pro vás připravili kopec zábavy. Ne, tohle neřeknu, prostě tohle neřeknu. Skeče a scénky pro velký i pro ty, co mají plenky. Tohle je první dobrá, nejprďáčtější pořad televizního průmyslu. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.